To máš docela dost, fejmy. Jste se divili, hele, mám tady bundle dlouhých klacků, jo? Tak to, to už bude. Bundle dlouhých klacků a žena má druhý Vánoce, to. Tak kdo by z toho neměl Vánoce, ne? Celá no, tady máš. Bundle, to je jako... Aha, tak promiň, já jsem ti rozuměla banda dlouhých klacků, tak to zní vtipně, ne? Hodně vysoko míříš. Hodně vysoko míříš. Banda dlouhých...